Ahoj děti, jsme na straně nadepsané, dvě, plný kruh, pokračujeme druhým cvičením, u kterého čtete zadání. Tak prosím, napiš, menší, větší, rovná se. Takže budeme porovnávat jednu s jednou. Takže to, to, to není menší nebo větší, to se rovná. Takže takhle ne, takhle taky ne, takhle, tohle je znamenko, rovná se. Dvě porovnávám se dvěma, tak to je taky stejný. Takhle ne, takhle ne, ale tohle to je rovná se. Opět dvě rovná se dvěma a jedna je co než dvě. Kdybyste to náhodou nevěděli, klidně si pomozte s názorněním. Jedna, jedno kolečko, dvě, dvě kolečka a už to vidíte. Takže jedna je menší než dvě. Zobáček je tady více sevřený. Je to těžké. Mm -mm. Tak tu druhou půlku cvičení zkuste vy samostatně, přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. tak raďte. Dvě je větší jak jedna, jedna je, není je, ale jedna se rovná jedné, dvě, už to slyším, se rovná, děkuji každému, kdo mě pomáhá, a jedna je, nebo se, ne, je, menší než dvě, tak pro jistotu řešení, Všechno svítí zeleně, takže já vám gratuluji, jak jste to perfektně vypracovali.